Milí přátelé, sestry, bratři, vítám vás na dnešním biblickém okénku. Bůh Otec vám požehnej svojí ochranou, pokojem, zdravím i svým slovem, abyste zažívali jeho vedení. Dnešní okénko je na téma, kdo jsou nejšťastnější lidé na zemi. A tuhle otázku vlastně odpovídá kniha, takový osobní životní svědectví jedné arménské rodiny. Tento příběh vychází z biblických pohledů na Abrahama, a Izáka, další věřící, kteří byli pro ty Armény vzorem. A je to takový způsob, jak Bůh učí svoje děti chodit po cestách víry, následovat, konat jeho vůli. Tento příběh se odehrává v jedné malé arménské vesničce Karakala na úpatí hory Ararat. A je to příběh rodiny Šakarianových, kteří měli 5 dcer a žádného syna. A pro toho otce to byla těžká situace, protože jako hospodář, pěstitel dobytka potřeboval muže, mužskou ruku. A i jako křesťan chtěl mít nástupce syna. Jeho manželka se také za to modlila a často i plakala, přinášela to k pánu. A jednoho dne za ní přišel člověk, který byl s Bohem ve spojení a říkal, pán ke mně promluvil, do roka budeš mít syna. Tohle proroctví znala celá vesnice a všichni s napětím čekali, jak to dopadne. Ten její manžel Demos byl trošku nedůvěřivý. Skutečně do roka přesně se jim narodil syn. Dali mu příznačné biblické jméno Izák. Byl to syn zaslíbení. A Demos viděl, že Bůh mluví k lidem i dnes a je dobré jeho slovu věřit. Další takovou lekcí bylo, když jejich vesnici navštívila ruská karavana, byli to křesťané, kteří jezdili s plochými vozy, obchodovali a přiváželi tam především poselství o Ježíši Kristu, evangelium. A Demos je velice rád viděl, vítal, a když zjistil, že se blíží ta karavana, tak se rozhodl, že obětuje býka a uspořádá hostinu. Vybral toho nejtučnějšího, žel ten bík měl jedno oko slepé. A on znal velmi dobře, že v Biblii Mojžíš zakazuje přinášet oběti vadné před Boha, tak se rozhodl, že to udělá tajně, zavedl toho býka do stodoly a sám ho porazil, hlavu odřízl a schoval do pytle pod hromadu kukuřice. No a když přijížděli Rusové s těmi vozy, tak už se maso grilovalo, všude bylo všechno přichystáno, chystáno k té hostině a všichni čekali, že se požehná jídlo a začne se hodovat, jásat, tančit. A v tom ten vedoucí, ten patriarcha, prorok, tak najednou zastavil všechno a řekl, moment, musíme ještě něco vyřídit. Šel do stodoly, našel tam ten pytel, přinesl ho a řekl, bratře Demosi, nechceš nám něco vysvětlit? Nechceš nám něco vyznat? A ten bratr Demos se roztřásl a přiznal, že tohle to chtěl skrýt
a s velkou bázní před Bohem, že Bůh opravdu všechno vidí a může k lidem mluvit. A prosil, aby mu Bůh odpustil a aby ho taky naplnil svým duchem, který zjevuje takovéhle věci. A tak se stalo, že na něho ten patriarcha vložil ruce a ten Demos přijal naplnění Duchem svatým a začala jeho víra stoupat nebo růst mnohem víc. V té vesnici žil chlapec Efim, který byl nazýván chlapcem prorokem. Setkával se v modlitbách s Bohem, mýval různá vidění a jednou ho Bůh vyzval, aby měl 7 dní půst a modlitby. Ten chlapec neuměl číst ani psát, ale během toho setkání s Bohem najednou uviděl obraz mapy a starobylého textu. A protože nevěděl, jak to předat, tak to prostě začal kreslit. A když s tím přišel po těch 7 dnech před lidi, tak oni zjistili, že to je nějaký ruská azbuka, text, který byl pro mnohé z nich srozumitelný, čitelný, a byly tam jasné pokyny, že jejich zemi čeká v budoucnu těžké období, tragédie celého národa, a vyzývali, aby oni opustili svoji zemi a odjeli přes oceán, aby se usadili podle té mapy ne na východním pobřeží USA, ale až na západním v Kalifornii. A tam, že jim požehná a rozmnoží je. Tohle proroctví znali všichni a jenom někteří mu přikládali takovou vážnost, aby podle toho jednali. Skutečně přišel rok 1905 a rodina Šakarianových, včetně i tohohle chlapce, který už mezi tím dospěl v muže toho Efima, tak se odebrali na cestu. Ve své rodné vesnici museli všechno prodat a i když to bylo pod cenou, tak prostě aspoň měli nějaký prostředky na cestu. A potom se přeplavili do New Yorku a pak vlakem dál. Až v roce 1914 přišla genocida, kdy Turci pronásledovali Armény a zahnali je na poušť a v podstatě je tam nechali zemřít. Jednalo se o téměř o 2 miliony lidí. Tak těm, kteří tuto výzvu poslechli a podle Božího slova jednali, tak to zachránilo jejich životy a byli těmi, kteří zažili takový exodus do jiné země. Ti, kteří zůstali doma, trpěli těžkou tragédii. Rodina Šakarianových byla zachráněna před genocidou a Bůh jim požehnal, i když ty začátky byly velmi těžké, ale začali postupně obchodovat se zeleninou, s pěstováním dobytka, obilí a nakonec měli velikou firmu, kde bylo přes 3000 krav, spousta zaměstnanců a mohli být požehnáním pro mnoho dalších Arménů a dalších lidí, kteří u nich pracovali a šířili křesťanské principy všude, kam je Bůh poslal. Když byla ta firma na vrcholu, tak Bůh povolal Demose, toho vnuka, aby kázal evangelium, aby udělal něco pro lidi podobné, jako je on, podnikatele, obchodníky. Takže začal mít takové setkání pro
biznismeny a procestoval potom celou zemi, ale sloužil i ve Spojených státech veřejnými shromážděními a desítky tisíc lidí přijali Ježíše Krista a požehnání skrze jeho službu. Nakonec mohl sloužit i ve své rodné Arménii a požehnat i svůj národ. Tak, milí přátelé, je tu závěr s modlitbou a můžeme skutečně vidět, že nejšťastnějšími lidmi na zemi jsou ti, kteří jsou v centru Boží vůle, kteří jednají podle Božího slova. Buďme i my takovými šťastnými lidmi, kteří svědčí o Boží lásce a dobrotě. Bůh je ten, kdo zachraňuje. Dovolte mi, abych se za vás pomodlil. Otče nebeský, děkujeme ti, že k nám mluvíš, že k nám posíláš své slovo, že nás nenecháváš na pospas hrůzným okolnostem a zlu, které na této zemi je. Děkujeme ti, že si i na tomhle životním příběhu můžeme uvědomit, jaký jsi a jak se neměníš. Děkujeme, že i náš život máš pevně v ruce a dej, ať svědčíme o tobě i svým bližním. Dej, abychom viděli to tvoje jednání ve svých životech a byli šťastnými lidmi na zemi. Amen. Bůh vám požehnej, děkuji za pozornost a těším se na shledanou.